Tady u mě někde. Dobrý, na další. Jo! Můžete go jeden. Crack. Nahit. Kámo, on je prostě sem jebe přes tebe. No. Protože mám out. Vladek. Prostě jak mi vyžral? Dobře, vrty. No! Nice. Halo, tady je další. A jo? Ty piči, dobrou mi dal. Nic to. No, tady je. Jdem tam, jdem tam. Jde za náma. Nič. Ty nič. Já ničím. Jdeme to. Kámo, kde je? Zmizel. No nevím, on je invisible. Tady. Kámo. Jdeme. On tam. To vidím ho, pojďte za mnou. On dostal white, 21 white. Pojďte mu samozřejmě nedá nic. 40 white, ty jsi retro, ty p***. Mu dám taky 40 white, halo. Borbik má 20 HP. Jo? Jo. To já... Co? Real OGs je jakýkoliv follow před březnem 2019. Děl no. Aha. Máš za mě hlava pod sebou? Ne, pedu na toho borce, jeho... Boxed by your mom. Kam spadnul? Pode mnou jsou. Pady u mě. Aha, tak já jsem dead. Jel to na 200. A jedno... Ty kundo zase. Neměl jedno, by the way. Vymýšleč. Měl. Jo, málo. Kamo, mě zvednou tu box your mama, volá. Počkej, vrty je mrtvej. Zůstal za 200. Máme zónu, dva. O, tady. Dám mi vypad. Počkej, tady by mohl být ten. Retro? No. Já si pamatuju, jak jsme hráli tři s Vaškem a my jsme nestíhali jako nějaký ten cup, že jo, chapter 1, my jsme nestíhali dojít do zóny a já jsem se boostoval těma rampama, díky tomu jsem přišel do zóny, pamatuješ si co? Ty vole, to si vůbec nepamatuju. A co jako, že si to pamatuješ, co mi to je? To je s tím jako. To je fun fact. Aha. A vidíš, Vašek si to pamatuje určitě. Ne, kde je ten pet? Tady. Nevím. A to jak mi zvažuje? Ding. Zvedám Vortega. Ding, ding. Minus 60. Samozřejmě. No tady ti to, dostali minus 60. Oba. Ding, ding. Už jsem dal 90. Pič. Tam mě koukej, Vortego, koukej. Už je, mám HP, už jsem tam. Ale to na gusta. Na bladet. Tady. 20, bíli, tady ten smrt dole. Kámo, Ding zase. Ding, ten co letí, white. Retro trefu. 23, white. Ještě si štereš, skin, cracklej. Rezan skin na hit. Kde je ten týpek? Kde je ten pet? Nevím. Tady je. On má spasa. Nechci pay. On letí, letí zas. A někde. 30. Ding. Krklej. A málo. Ježiš. To. Ty s***a kryso. Ježiš, jsem po 200. Ježiš, mě se to bugl. On halo, chce high retro. Teď fakt double ding, je na hit, nahoře. Tam v tom metalu. Sekunda, opovaž se. Na. Já nevím, kde je. On spadl dolů někam. Po tebou. On je u mě. Retro. Edit. Ty kundo zasraná. Nice, jde.
Halo, běž do zóny. Poslední dva. Triple link. Ding. Teď cípneš ještě. Halo, mám trestí tady. Se retro už. No, víš. Range, Changa. Easy. Potřebuji mu se help. Potřebuji, no. Počkej, Bardiu, sekundu. Jeden má jedno hapko, jeden jedno play. Dělej, ten má malo, nice. Ty má go. Vodry a red. To dodělal, easy. Okay, jo? Nemrtvej. Ta hra je vtipla, že to je. Starší moc lidí tady. Starší nad náma. Brain dead kokot. U mě. Full trio zase. Jo. To? Nice, a ta dostala minus kilo tam nahoře. To je pravděpodobně. Ale tam mu leze, tak sedm. Spot! Ah, tak si unlucky. Kam peru na high? Tady! Okay. Za boostem na high. Jezdu. Posta. Tady. Bob. Down. Tady. Tady jako budem dělat teďka, když se zaboostem. U mě jsou vartigo, u mě dole. Oni fightěj. Jde u mě, jo. Jdu. Fight. Ne, ty k***o zasraná. Ale ty jsi ještě nezabil. Že utíká, ty kot. Pojď, ono má jedno. Ono do mě dostal 82. Kámo! Utíká dolů. Ne. Kde? Nevím, kde je banky, ale já jich chci. U mě. Ano, už jsem chtěl ryby. Eritku. Edit, kurčko, edit, děko. Ona zabere trajště. Zabije. Kamo. Kam ne, utíká, vy se leží nejhorší, ale... vy se leží nejhorší. Ne, ty jsi nejhorší, já ji nemůžu najít. Taky ne. Je mrtvá, mám kill. Kam jako zžuchla. Nevím, dolů. Další tým, bacha. Já mám 7 kilo, vy jste dostal minus pade. Box. Ještě renegade, kum. Retro nechme kele. Čím teda ten high? Ne. Prosím. Tady, zkuši. Ding, minus 100. Jeho je minus. Taky minus 100 pade. Ne, prosím, prosím! Dobrý. Na tým kous. Kamo děláš si p***u? Zebral z toho lasta? Ne, tady. Neměl. Tady mám náboje. Ty p***o, minus 191 a druhá mě všechny. Pojdej spolu jak s***ní. V klidu. Tam spolu p***o běžej všichni tři jak dymatlanci s***ní. Ty p***o. Ticho. Jdem náboje. Jak chci renegateku ty p***o skáp. Ona tě zabije. Ježíš, prosím, a ti cipneš. Ne, ona je odhoven. Ona má prostě 150 stejně jenom utíká. Ne, mýva, tak prosím. Tam je další, tam je další dole. Slyším. Kamo, já si ze mě od. Kde je? Tady u mě někde. Dobrý, no další. Prosím. Vysvě. Prosím. Slapte toho malýho sráče. Dej si big up. Dej si big up, vysvě. Kamo, můžu mít tu renegatku? Jo! Ne! Dobrý. Mám jí. To je cool renegatka, musíte. Je. Yeah. Ale jako fakt. Nechceš jít níž trochu? Ne. Ale řekl poslední. Dva, halo. No, samozřejmě se
poslední, jo.